Domu svatého Josefa je zařízení oblastní charity Červený Kostelec. Jsme v provozu od roku 2001, takže nyní už 16 let. A taky samozřejmě bychom se rádi orientovali na turistický ruch a na to, aby to naše zařízení bylo co nejvíce navštěvováno, aby jsme se nestali nějakým getem, kde budou naši pacienti žít sami pro sebe, ale aby sem přišlo co nejvíce návštěvníků. Takže samozřejmě vítáme i všechny projekty tohoto typu a Honzovi Duškovi velice fandíme, aby se cesta do Kompostely vydařila, aby se taky šťastně s Petrem Hiršem vrátili zpátky a jsme moc rádi, že vůbec tenhle ten záměr se zrodil a že se jim daří taky sehnat na to prostředky a jak budeme moci, tak i my budeme pomáhat a jsme moc rádi, že jsme do toho projektu zapojení a že i naši pacienti budou moci téměř online, jak jsem pochopil, sledovat cestu a budou moci být účastní té cesty, takže to je jako velice hezká věc a jsme moc rádi, že nás k tomuhle projektu vyzvali. Já jsem se nerozhodl. Já jsem to pocítil jako potřebu, touhu. V současné době vlastně i povinnost. Ne kvůli sobě samému, že se já půjdu někam loudat s vozejkem. Ne, já to vnímám jako povinnost vůči vám všem, kteří jste tady na vozících invalidních, protože vy to už neuděláte. Já ještě vím, že to udělat můžu. A proto to udělat chci, proto to udělat musím. Chci vám zkrátka všem dát najevo, že vozíkem život nekončí. A že když něco chcete, tak běžte a udělejte to. Nikdo to za vás neudělá, jenom vy sami. Musí se pouze a jenom chtít. A mně se v tomhle případě chce. Mně se chce hrozně moc. Jak vás tady vidím v takovém zastoupení, chci, musím, půjdu a udělám to. Co teda nezaznělo, nebo Honza to vlastně naznačil, že tam nechce být dotlačen, nechce jako být na někom závislý, byť prostě tu pomoc potřebuje, ale pojede vlastně, nebo chce tu větší část cesty absolvovat na elektrickém vozíku, na tom svým, co má, ale budeme brát sebou i manuální na řešení nějakých nenadálejch jakoby překážek, případně nějaký hezký místo, který třeba si zaslouží navštívit, ale nedá se tam dojet elektrickým, tak se ho tam pokusíme prostě dotlačit nějakým způsobem, protože tam budeme tři chlapy. Pojede s náma doprovodný auto, který poveze právě vozejk, techniku na natáčení a případně prostě další věci, které budou potřeba. A poslední asi důležitá věc, která nezazněla, nejmladší člen výpravy, kdo s náma pojede. To bude můj syn Jenda. Je mu 9 let. Navíc v tom dokumentu potom bude možná i patrné, že nemocný člověk může doprovázet svého zdravého syna. Potažmo obráceně. Zdravý syn doprovází nemocného otce. S tím, že otec jede vždycky a vždycky jenom sám za sebe. Já nechci ničí pomoc fyzickou. A pokud to bude možný, poradím si sám. Prostě musím, chci a udělám to. Vymysleli jsme to, nebo napadlo nás, že budeme sebou brát vlastně létající přání, které vznikly z Brna. A rád bych vám nabídl všem, jakýkoliv svoje vlastní přání můžete nám říct, my ho napíšeme, nebo podpis, nebo jméno, prostě cokoliv byste chtěli, aby my jsme donesli vlastně do Santiaga a tam ho někde pak jako stranou nenápadně vypustili do nebe. A oni se ty přání občas plní. Kamíno na kolečka.